Dobrý den, milí přátelé, já vás vítám u dalšího dílu naší historické kavárny, ve které je Jana Richterová, to jsem já, a Veronika Válková, historička, spisovatelka a také učitelka dějepisu. A já ji opět poprosím, aby nám dneska řekla něco o nějaké historické osobnosti, něco, co není úplně známé třeba ze školy. Tak Veroniko, koho jsi dneska připravila? Já myslela, koho jsi dneska přivedla, na to jsem měla připravenou odpověď nikoho. Ale myslela jsem, že by dneska nebylo úplně od věci se podívat na Rudolfa II., protože on bude mít takové smutné výročí, 20. ledna zemřel, takže bychom si ho trošku připomněli. Já jsem rozhodně pro. Jak můžeme takovému výročí říkat úmrtiny? Smrtiny. Možná bychom to mohli zavést. Dobře. Nějaké ty úmrtiny a smrtiny si tady určitě ještě připomeneme. Tak řekni o Rudolfu II. Něco, co nevím. Toho bude spousta, dobře. Ale já vím, že patřil do rodu Habsburků. Ale jaká to byla rodina? Jaké byly okolnosti jeho narození, jeho dětství? A mládí. Tak okolnosti narození ani početí nevím. Já bych možná... Rodina to byla urozená, byly to arcivévodové, ale měli taky různé královské a císařské tituly, někteří z nich. A měli také královské a císařské neduhy? Měli třeba nějakou černou ovci v rodině? To má asi každá rodina. Měli. To byl, napadá mě teda, Rudolfův mladší bratr Matyáš byl jednu chvíli taková černá ovce, protože mezi Rudolfem a mezi Matyášem původně byly, jestli se nepletu, ještě dva synové, takže Matyáš věděl, že on na žádný slušný panovnický titul nedosáhne. A když v 70. letech probíhala revoluce v Nizozemí, tak se tam trošku jako snažil zaangažovat, myslel si, že třeba by tam nějakého postavení dosáhl, takže ten byl epizodicky černá ovce. No. A dosáhl nějakého postavení? No nakonec jo, protože ti bratři, kteří byli mezi Rudolfem a jím, jinak to oni byli asi z 15 dětí, jo, tak oni zemřeli a Rudolf neměl potomky, takže pak se tím nástupcem stal Matyáš a stal se i císařem. Jsou nějaké informace o tom, jaký byl Rudolf II. Jako mladý muž? Jsou informace. Jenom se tam mladý muž jako puberťák, nebo už třeba po 20. Nebo... No, tak plus minus. Plus minus puberťák. Kde se něco ví? Ví se, že to byl uzavřený člověk, že byl asi velmi introvertní. A ví se, málo se ví právě, že měl, řekla bych, jako vynikající panovnické vlohy. On třeba dokázal velmi moudře řešit situaci v Čechách, kde byli katolíci i nekatolíci a s těmi náboženskými směry vždycky byly nějaké problémy. Že jo? Tak víme, že byly i náboženské války a Rudolf tohleto dokázal řešit opravdu s určitou grácí, že v tom věku 25-30, si myslím, že to byl velmi nadaný, talentovaný panovník. A diplomat. Diplomat taky. V kolika letech se vůbec dostal k vládě? On se narodil, myslím, 1552 a vládnout začal 1576, takže ve 24. Počítám to dobře? Já si myslím, že ano, ale to je obrovské mládí. V dnešní době je spousta, řekla bych, dětí, v tomhle věku naprosto... No jo, jenom, že my taky tu mládež infantilizujeme, nechceme po něj žádné povinnosti, zatímco on byl od miminka vychováván v tom, že panovník bude, on na to byl připravován a 24-letý muž v té době, to byl opravdu muž, to nebylo dítě už, jako dneska. Jak se v té době připravovalo na to, že někdo bude panovníkem? Jednak studiem, že museli umět, kromě jazyků, tak museli znát dějiny svého rodu, ideálně všech ostatních rodů v Evropě. Museli mít vojenské zkušenosti, na to měli třeba i jak bych to řekla, i ministry, dneska bychom řekli ministry války nebo ministry obrany, ale nějaké znalosti o taktice a takhle museli mít. A hlavně museli být diplomaté a to se prostě učí jenom tím, že jste přítomni těm jednáním.
vlastně to nějak nasáváte. Jo, to si z příručky nenastudujete. Hmm. Od kolika let se třeba účastnil nějakých jednání? Jsou o tom nějaké zprávy? To nevím. Ona je otázka, jak to bylo v tom Španělsku. Tam byl zhruba 8-10 let, dost dlouho. A jeho strýček, ten španělský král, k němu, on tam byl teda s bratrem, s Arnoštem, tak on je měl skoro jako svoje syny, protože sám děti, měl holčičky a dlouho neměl syna, takže ono se mohlo i stát, že Rudolf by se stal také španělským králem, takže předpokládám, že i on je nějak zasvěcoval do těch státnických dovedností. Když jsme u toho strýčka, já jsem slyšela, že Rudolf II. Měl nějakou šílenou prababičku. No. Habsburkové se od určité doby dost jako ženili a vdávali mezi sebou strýček a neteř, bratranec a sestřenice a tak. A rodiče Rudolfa II. Byli bratranec a sestřenice a měli oba dva teda stejnou babičku a stejného dědečka. Dědeček byl Filip Sličný, to byl Habsburg, proto oni byli Habsburkové, a babička se jmenovala Johana, její tatínek byl Ferdinand Aragonský, maminka byla Izabela Kastilská, tím se říkalo jejich nejkatoličtější veličenstva a jejich sňatek vlastně vytvořil Španělsko. Jo. A tihleti dva měli tu dcerku Johanu, která měla přízvisko Šílená, protože ona se opravdu zbláznila. Pravděpodobně k tomu měla nějaké dispozice. Ona měla velmi, řekněme, hezké manželství s tím Filipem. Měl spolu asi 6 dětí, ale bohužel ten Filip zemřel mladý a zemřel dřív, než mohl nastoupit na španělský trůn. Asi ve 24. A ta Johana tuhletu ránu neunesla. Opravdu se zbláznila. Tělo nechala nabalzamovat. To je v pořádku, to se dělalo. Ale ona prohlásila něco v tom smyslu, že pro ctnostnou ženu je její manžel, její slunce, a proto ona už nikdy nevyjde na denní světlo, když její slunce zašlo. Takže si úplně převrátila denní rytmus, ona žila v noci a její dvůr s ní musel a přes den se spalo. A navíc z nějakého důvodu, a to byl znak toho šílenství, prostě nevydržela na jednom místě, takže ona putovala po Španělsku, ale všude sebou vozila rakev s tělem svého muže, na kterého žádlila i po smrti, které rakvi se nesměla přiblížit žádná žena. Takže si představte noční Španělsko, po kterém putuje vlastně pohřební průvod permanentně, dokud jí příbuzní neodchytili a neinternovali. Jo, a ona se ta bohužel pro ní dožila asi 80 let, takže v té internaci byla nějakých 60 let. No a nevím, co to bylo za chorobu, ale vlastně z obou stran se to pak sešlo u Rudolfa a u jeho dětí, ne u všech, u jeho sourozenců, ne u všech se to projevilo, jo, ale ty geny po té babičce se tam prostě tak nějak jako potencovaly a u Rudolfa to vyvolalo zřejmě, nevím, jestli se teďka tomu říká bipolární porucha nebo maniodepresivní ten problém. Když se to u Rudolfa II. Takhle sešlo, jsou nějaké zprávy o tom, jak se to třeba projevovalo? Jsou. U něj se to projevovalo tak, že někdy měl takové ty manické stavy, které přecházely do záchvatu zuřivosti. A někdy měl opravdu ty depresivní, kdy nebyl schopen žádné aktivity. A ještě se k tomu přidala u něj sociální fobie a pak ještě měl problémy způsobené syfilitickým onemocněním. Takže on měl naloženo opravdu hodně. A pro panovníka je to náročné. A zvlášť v době, kdy nebylo možno tyhle ty nemoci léčit, nedalo se to medikovat. Jo. Takže jemu se třeba stalo, že mu bylo vyčítáno, že se neúčastní zasedání stavu. A on se rozhodnul, že teda tam půjde. Ale jak měl tu sociální fobii, tak on dokázal dojít ke dveřím do toho zasedacího sálu a už ten práh nepřekročil. Takže jeho to jako panovníka strašným způsobem handicapovalo. Ale projevovalo se to u něj až
výrazněji až po 40. Jo, to znamená, že on nějakých 15-20 let vládnul bez problémů a pak teprve někdy v 90. letech se ten stav začal zhoršovat. Možná, že kdyby žil dneska, tak by díky medikaci byl neměl úplně v pořádku. Je to dost dobře možný. Už si tady naznačila, že měl i jistou intimní chorobu, tak jaký byl jeho vztah k ženám? No, ten byl velmi rozporuplný. My víme, že Rudolf měl řadu nemanželských dětí, většinu měl tedy s jednou stálou milenkou, Kateřinou Strádovou, ale některé i s jinými, a že se těchto dobrodružství nevzdával. Na druhou stranu se nikdy neoženil, přestože byl 30 let zasnoubený. Z nějakého důvodu tu svatbu pořád odkládal. Pravda je, že snoubence byly 2 roky, když byli zasnoubeni, jo, a jemu bylo, nevím, to bych se vymýšlela kolik. Takže ta jeho, vlastně to byla nějaká sestřenice vzdálená, na 30 let čekala, jestli se vdá nebo ne, a pak už jí došla trpělivost a vypověděla zasnoubení a vzala si, a to Rudolfa strašně dožralo, jeho mladšího bratra Alberta. Jo, on si jí 30 let nechce vzít a pak je běsný, že ona se vdá za někoho jiného, teď to bral jako komplot a podraz a bratr ho zradil a takhle, protože to bylo v době, kdy už se pro něj, u něj ta choroba projevovala opravdu výrazněji. No. Já Rudolfa II. Znám samozřejmě taky z pohádky Císařův pekař a Pekařův císař. Tam byl Rudolf II. Vylíčen jako už postarší muž. Je ten obraz aspoň trošičku v něčem inspirovaný skutečnou historickou postavou? Jo, já si myslím, že jo, ale opravdu až v tom věku po té 40, kdy začal mít vážnější problémy. No, kdybychom, a že on je tam vylíčen tak, jak my ho známe z těch nejznámějších portrétů s těmi odulejšími tvářemi a tak, kdy už trpěl i teda těmi fyzickými problémy. Ale kdybychom si našli třeba Rudolfův portrét z doby, kdy začal vládnout, kdy mu bylo nějakých 25-27, byl to překvapivě pohledný muž. Za mladá opravdu teda se po něm museli ty dvorní dámy otáčet se zájmem. O Adonaj, omládli jsme. No. Hraběnka Stradová, která spala na nebesích téměř celou pohádku, byla jeho stálou milenkou? Byla dlouho, dlouho, no. A to se tolerovalo, respektovalo? Ježiš, tak všichni panovníci měli milenky. Uh-huh. No, to... No. Nikoho ani nepohoršovalo. Normální běžná věc. No, tam je zajímavé, že ona byla dcera jeho antikváře. Jako antikvář. Původem, jako ta rodina byla z Itálie, a tatínek té Kateřiny Strádové, která se vlastně nemenovala Kateřina, ale myslím, že Anna Marie. Jo. A nevím, proč si řekl Kateřina. Tak tatínek její se staral Rudolfovi o sbírky. Že zařizoval ty nákupy. A... Teď si tak říkám, že žena musela být vdaná, aby byla dobře zabezpečená. Jak se asi tak měla milenka na dvoře císaře? Jako každá panovnická milenka velmi dobře. Dokud byla v kurzu, tak velmi dobře. Oni ty panovníci se o ty své dlouhodobější slečny, dámy a tak většinou starali velmi dobře a obvykle zabezpečili i děti, které z těch vztahů vzešly. Takže o důchod bylo postaráno. Nějak tak se to dá říct. Když vykládáš o Rudolfu II. Třeba studentům na gymnáziu, co mají na téhle postavě nejradši, nebo co ty nejradši o něm říkáš? Já si myslím, že je hodně zajímá právě to, čím si ten Rudolf procházel, choroby, jak to zvládal, jak to nezvládal. Baví je samozřejmě rudolfínské sbírky, ale musíme řešit i takovou tu v uvozovkách šedivou politiku, jako je česká konfese a vztahy s Matyášem, kdy ten Rudolf jak už paranoidně trošku předpokládal, že ten Matyáš ho chce sesadit. A on ho vlastně chtěl sesadit, takže to nebyla zase taková paranoia. Jsem se právě chtěla zeptat, no, a chtěl? No, chtěl. Ale až ve chvíli, kdy právě ta choroba Rudolfova pokročila natolik, že ten rod Habsburků naznal, že Rudolf už opravdu asi nebude schopen vlády. Jo, takže jmenovali i toho Matyáše oficiálně jeho nástupcem, a to zase ten Rudolf vnímal jako nějaký útok na svoji vlastní osobu a tak.
Možná už si to tady zahlédla, tady takhle nenápadně leží jedna knížka. Jmenuje se... Znám. Já si myslím, že ji znáš. Veronika Válková je totiž autorkou téhleté knížky. Je to Kouzelný atlas putování časem a to asi budou třeba znát vaše děti, protože je to Bářin Kouzelný atlas. Je to o 12-leté holčině, která cestuje díky Kouzelnému atlasu v čase. A tady se vydala za Rudolfem II. Nebo do jeho doby. A ta knížka má podtitul Spiknutí. Souvisí to nějak s tím, co jsi říkala? O čem je ta knížka? Nesouvisí to s Matyášem. Odehrává se to dřív, než ten konflikt mezi bratry vyvrcholil. Odehrává se to v roce 1600 a to spiknutí je trošku vyfabulované. To prozradím, že děti nekoukají, že? Tak to můžu říct. No, no a přiblížíš tu knížku trošičku, co se v ní odehrává? Rudolfovi tam jde o život a Bára to překazí, ale setká se taky se zajímavými osobnostmi, jako byl Tycho Brahe a Johannes Kepler, takže tam nahlédneme trošičku i do té rudolfínské doby. A Veroniko, já si myslím, že rudolfínská doba si zaslouží samostatný díl naší historické kavárny. Takže já jsem pro, to musíme probrat. Tak to určitě probereme. No. A já Rudolfa II. Budu už asi vidět na věky jinýma očima, protože když se takhle poličtí a trošku se třeba i řeknou jeho neduhy a jeho trápení, tak je to vždycky zajímavé. Jak vidíš Rudolfa II. Jako vládce naší země, byl dobrým správcem království a říše? Já si myslím, že ano, protože právě dokázal hezky vybalancovat tu problematiku katolíků a nekatolíků. Takže za jeho vlády tady k nějakým výraznějším třenicím mezi nimi nedocházelo. Navíc, a to si myslím, že do toho dílu, kde jsme si říkali, že budeme mluvit o té rudolfínské době, tak to tam určitě musíme zmínit, Rudolf II. Přenesl sídlo císaře do Prahy v roce 1583. A to pro ty české země byl obrovský kulturní i vlastně ekonomický impuls, protože tam, kde je císař, tak tam pochopitelně ta šlechta chce sídlit, chce být v jeho blízkosti, takže to znamenalo obrovský stavební rozvoj Prahy a tak. Uvažuje se, že řeší se, proč vlastně ten Rudolf do té Prahy přesídlil, proč nezůstal v té Vídni, kde to znal, kde se narodil, pak tam dlouho nebyl, že jo, jako dítě. A ono to bylo v době, kdy na Uhry útočili Osmani, Turci, a ta Vídeň byla z těch Uher, jako co by kamenem dohodil, takže z bezpečnostních důvodů se dá říct, přesídlil do Prahy. Potom taky kvůli říšské politice, že z Prahy je to přece jenom do toho dnešního Německa blíž než z Vídně. No a můj osobní názor, jemu se tady prostě líbilo. Já když porovnáte Vídeň a Prahu, nechci na Vídeň moc plivat, ale která katedrála vypadá líp? Jako, no ta naše, samozřejmě. No, Vídeň jako placká, Praha je taková krásně jako kopečky, údolíčka, jo, tak prostě Rudolf se tady do toho zamiloval, no. Já bych možná ještě řekla i to, že Praha je taková méně konformní, že je taková víc asi free, řeklo by se dnešním jazykem. Ale já nevím, jak to bylo v tom 16. století, jo, jestli... Ale ti Češi, kteří tolik nelpí na pravidlech jako Rakušáci, možná byli Rudolfovi bližší. Těžko říct. To je otázka, protože on byl vychováván v tom Španělsku. A ve Španělsku byla velmi přísná dvorská etiketa. Právě současníci Rudolfovi říkali, že když se vrátil i jeho bratr, takže na nich byla ta výchova znát, protože oni byli sami jako z povahy uzavření a ta španělská etiketa vlastně vedla k tomu, že mezi tou královskou osobou a ostatními bude velký odstup. Takže oni mohli působit i na dutě. Jo? Takže nevím, jestli by Rudolf sám uvítal nějakou volnost, frivolnost jako ve svém okolí. Nevím, no. Možná ten kontrast byl kouzelný. Když jsme u toho Kouzelného, opravdu Rudolf II. Miloval magii? Určitě ho zajímalo všechno, čemu se v té době dá říct věda. Protože dnešní
pojem věda a tehdejší je přece jenom jiný. Ono se to vyvíjelo, je to 500 let. Takže to, co my bychom dneska nazvali jenom magií a šarlatánstvím, mohlo být v tom 16. nebo na začátku 17. století chápáno opravdu jako seriózní vědecký obor, teprve později vyvrácený. A ano, Rudolfa tyhle ty věci opravdu zajímaly. Vtiskl Rudolf II. I podobu Praze podle svého? Ono to nebylo, že on by podle svého, že by nařídil, že tady se postaví tohle, tamhle se postaví tamto. Ale jak sídlil v té Praze a ta šlechta pochopitelně chtěla, jak jsme už o tom mluvili, být v jeho blízkosti, tak si začala v Praze budovat paláce. Některé paláce tady byly už samozřejmě dřív, ale spousta jich vznikla právě v téhleté době. Zvali se sem stavitelé z Itálie, ti bydleli blízko Pražského hradu. Dodnes se po nich ta ulice jmenuje Vlašská, protože se jim říkalo Vlaši. A když se podíváte třeba na Hradčanské náměstí, kolik tam je renesančních paláců, jo, poznáme je podle těch z grafit, jo, to jsou takový ty do omítky vyškrabované, buď obálky nebo opravdu nějaké obrazy, tak jenom to, že Rudolf v té Praze žil, jí skutečně vtisklo nějaký ráz. Takže když se řekne Rudolfínská Praha, tak si můžeme představit tyhle paláce? Myslím si, že nejenom tu architekturu, ale ono je to celé období, kdy se na ten císařský dvůr sjížděli umělci, ať už to byli malíři, sochaři, architekti, vědci, astronomové, astrologové, to se tehdy bralo, že jsou opravdu dvě seriózní vědy, ta astronomie je teda trošku serióznější, jo, ale je to věda, alchymisté, tedy chemici, že to tak řeknu. Sjížděli se sem velvyslanci z celé země, že, z celé Evropy, nejen z celé země. Jo, takže ta rudolfínská doba je, nebo rudolfínská Praha je období, kdy ta Praha byla opravdu srdcem Evropy a tepala kulturou, tepala těmi mezinárodními vztahy. A je třeba pravda, že Rudolf II. Pořádal opulentní večeře a hostiny? No byl to panovník, že jo, takže pořádal. Tak o tom... A taky měl zvěřinec. Měl zvěřinec? No, v Jelením příkopu měl zvěřinec. Lvi tam byli a tak. Není vlastně, ano, někteří čeští podnikatelé se jim potom nechali inspirovat a taky měli svůj zvěřinec. Ale to je zase jiná pohádka. A o tom, jak vypadala kouzelná rudolfínská Praha, o tom si řekneme v naší historické kavárně s Veronikou Válkovou zase příště. Tak se mějte krásně, Veroniko, já ti dneska děkuju. Já děkuju zase za pozvání a těším se na příště. I já. A loučí se Jana Richterová. Naschledanou. Thank you.